speciálně, protože se vás zeptám na jednu věc. Také jste fanoušci filmu a knížek o Harry Potterovi? Já rozhodně. A už dlouho. Já tady mám pro dnešní relaxační ASMR šeptání slovníček pojmů z Harryho Pottera. Protože to jsou úžasné filmy, jsou to úžasné knížky především. A já tady jsem si napsal, protože bych si to všechno nepamatoval a rád bych tam měl všechno možné, takže tady mám podle abecedy pro vás připraveno šeptání pojmů nebo i postav a různých slovních spojení, které se všechny týkají všech knížek Harryho Pottera. Takže jdeme na to. Vy si lehněte nebo sedněte. Odpočívejte a představujte si pod těmi pojmy, co vám budu šeptat do ouška, tak si představujte to, co jste viděli na filmovém plátně, když jste sledovali. Bezcitný bumera, blábolivý sekáč, bleskobrk, bludníček, bomba hnojůvka, bradavice, Brousek Rufus. Bubák. Bublinkové kouzlo. Buclatá dáma. Bystrozor. Camrál. Cestování z upíry. Kornuholští rachové. Čarodějovy znělky. Čáry. Černá magie, černý les, červíček, čínský ohněváč, čmuchal, čtyřsměrné kouzlo, Dějiny čar a kouzel. Denní věštec. Děravý kotel. Děsivé dělobuchy. Děsovec. Domácí skřítek, drsnochvosty, elfrik horlivý, famfrpál, formule, funík, hanebný podlec.
hryzavé házedlo. Hryzavé házedlo. Hřímal. Hutrovština. Hutrovština. Hulák. Hulák. Hvízdavé housenky. Hvízdavé housenky. Chýše, chroptící chýše. Chytač, chytač. Ječivá joja, ječivá joja. Jednorožec, ježík, ježík. Jinotaj, karkulinky, karkulinky. Klofan. Kostirost, kostirost, kouzelný zvěřinec, krákora, krákora, krásnou hůlky, kratiknot filius. Kyselé bombóny, lechtací kouzlo, lékouzelník, lektvar zapomnění, letax, letax, lidotvaté kouzlo, lotroskop, lotroskop, máslový ležák, máslový ležák. Medosavka, medosavka, medový ráj, medvědí krvistra, mnoholičný lektvar, mordovník, moták, moskomor, moskomor. Mrzimor, mudla, mudla, nepelvír, nepelvír, nerozbitné kouzlo, nitrobrana, obraceč času, odeklínač, odhalovač, odrážeč, odrážeč. Ohnivý pohár, ostrovtipný lektvar, otesánek, pamatováček, papušík, papušík, pijavice, pijavice. Prasinky, prasinky, prašivka, primus, protiva, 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 přeměňování, přemísťování, příčná ulice, hraďavá. Smrti, relikvie smrti, rychločáry, rychločáry,
Slídivé kukátko. Smrtonoš. Smrtonoš. Smrtonoška. Sovičky. Sovičky. Střelec. Šišla. Šišlavá nákaza. Šišlavá nákaza. Tajemná komnata. Tesák. Tichošlápek. Tichošlápek. Tlustočervy. Tlustočervy. Tlustý mnich. Tlustý mnich. Truskavec. Truskavec. Třaskavý škvorejš. Třaskavý škvorejš. Tůňodav. Tůňodav. Ty víš kdo. Ty víš kdo. Ty víš kdo. U oběžence. U oběžence. Uvňukaná Uršula. Večerní věštec. Věštění z čísel. Zameták, zastírací kouzlo, zhasínadlo, zlatonka, zlatonka, zmiozel, zmiozel, znamení zla, znamení zla, zobí ulice, zobí ulice, zubočistíci, zubočistíci, zvěromák, zvěromák a žaberník, žaberník. Byly některé z důležitých pojmů z Heliopotra. Samozřejmě, že vám řeknu, mimochodem, Hermiono, už po třetí jste se přihlásila. Bez mého dovolení strana 394, pravil Severus Snape. No ještě nějaké, si řekneme třeba ty postavy zaměstnance. Zaměstnance. Rubius Hagrid, Severus Snape. Armando Dippet, Armando Dippet, Argus Filch, Argus Filch, profesorka Sibylla Trelawneyová, Sibylla Trelawneyová, Filius Kratiknot, Horácio Křiklan, Minerva McGonagallová, skoro bezhlavý Nick, skoro bezhlavý Nick. Tlustý mnich, to jsou duchové všichni, bradavičtí duchové. Šedá dáma, krvavý baron a protiva. No a samozřejmě ty oblíbené postavy, tak samozřejmě. Snáším.
Ještě jednou.